Jednou se šel Vochomůrka s Křemílkem honit do lesa. 3 korunky na hlavu, že na babu nehraju. Krucíš, veverko, tu musíš zrovna mě na nos. Já jsem se jen potřebovala trošku zasmát, ale jinak jsem strašně moc smutná. A copak, copak? No, scháním na zimu věci do špajsky. A o houbu jsem letos ještě nezavadila. A jo, každý má hod své trápení, no. My zase máme trápení se spaním, víš. A k Vochomůrkovi v tu ránu přiletěl sen. Můžu? Jen račte. Ale najednou bylo po snu. Místo hory vyrostla pod ním bedla a Vochomůrka z ní spad jako z balkónu. Co to vyvádíš? No, já. To ta bedla. Nemůžete dát pozor na to, kde vyrostete vy. Houba. Takový píďa a jak to křičí. Že se nestydíte být tak nohatá. A jste taková to, hele, pojď radši pryč. Tohle si tedy odnesete. To si ale tedy pořádně odnesete. Thank you.
bedle, houpy, houpy, ty bedla k bedle, chroupy, chroupy, ty auby, houpy, ty aus. A vy tu koukejte, nepřekážet. A radši si tuhle chvíli sedněte, než se dolámu k vaší chaloupce. Komín.